счастье на земле, что только есть на корабле. Ты же качаясь на волне, только плыви. Я стал новым пиратом. Где же ты, мой фрегат? Курва. Zdravím všechny, tady je Fajan.cz a dneska se vás pokusím obšťastnit nějakým tím novým videem. Možná si říkáte, co tady pro peklo dělá ten tlustý mafiánským velkým frňákem. No, možná to pro vás bude překvapení, ale pro dnešek jsem si připravil pokračování Mafii dvojky. A abych byl přesnější, tak DLCčka Joe'ovo dobrodružství. Já už jsem ho kdysi natáčel, ale skončil jsem s ním, protože jsem s tímhle stažitelným obsahem byl docela zklamán kvůli toho, že není tak kvalitní jako singleplayerová kampaň a hlavně je tady hodně chyba, není to tak záživné. Tak jsem s tím ze zlostí skoncoval, ale vy jste žádali a žádali, až jste se nakonec dočkali. Je to tady zpátky, Joe'ovo dobrodružství, já vím, že vám tenhle obličej chyběl a... Budeme hned bez dalších trapných flagganových keců pokračovat. Nacházíme se v přístavu a vlastně tohle DLCčko, pokud jste neviděli minulé díly, tak tohle DLCčko je o tom, že Joe dělá různé mise, pomáhá různým lidem, mezi tím, co Vito je ve vězení. Jestli si pamatujete singleplayerovou kampaň, tak Vito šel do vězení kvůli jednoho benzínkáře, který ho napráskl, když se mu Vito snažil prodávat nějaké, já už ani nevím co. To je jedno, Vito je ve vězení a my mezi tím děláme úkoly, to je asi vše, co potřebujete vědět. Nacházíme se tedy v přístavu a hned tady na nás čeká jedna mise a my se do ní pustíme. Zobrazit misi. Přesun limuzín. Hej, ten kšeft s kánama se začíná vyplácet. Překvapilo by tě, kolik z těch bohatých hajzlíků jsou větší držkrešle než židovský lichvář. Právě tady mám objednávku na limuzínu za naše ceny s M. Slevou. Sežení, dovezí do doku, ať ji můžeme rychle předat a dostaneš svůj podíl. Ale Joe, nezapomeň. Všichni pracháči chtějí káry v dokonalým stavu. Pokud ji poškrábeš, nedostaneš ani hovno. Ukradni limuzínu a dovezí do doku. To zní jednoduše, ale určitě to tak jednoduché nebude, protože u té limuzíny bude nějaký borec, nějaký... Borec, který provozuje seberevoltu a my jsme otevřeli neviditelné dveře, dámy a pánové, Joe Barbarossa. To je Joe Copperfield, ten dokáže dělat s dveřma divy, on se specializuje na dveře. On se specializuje na neviditelné dveře a jejich chování, ten Joe, to je pardál. Dámy a pánové, je to skvělé být zase zpátky v Mafii dvojce v té skvělé atmosféře. Nostalgie, když jsem ještě dělal let's play na Mafii dvojku. Ten let's play měl docela úspěch. Někteří se ptali, proč jsem vymazal několik dílů. Bylo to kvůli tomu, že to porušovalo hodně autorských práv a já jsem to radši vymazal, protože v té době jsem se ještě snažil získat zpátky zpeněžnění, ale teď už jsem se naučil, že to nejde. A tak kašlu na nějaké práva. Já si klidně dám Davida Getu do videa a je mi to úplně jedno. Já jsem takový samostatný. Já dostávám nějaké extra body, ano, tady to je na body, tak za rychlou jízdu dostáváme bodíky, no to je skvělé. Bodíky za rychlost. No jo, je, chytnou mě policajti a od nich taky dostanu pár bodíků a vezmu mi řidičák. No to proč, a nebude žádný problém, ten si vyřídí nový. Tak, tady to vezmeme trošku... Dobrý, měl by se ten taxikář naučit líp řídit. Já, ten... Vůbec to neovládal ty řidičské schopnosti. Auweis. Už to přehání, kyborci. Já si jedu pro limuzínu, která je jak daleko? A v bohatý čtvrti, to je něco jako Oak Hill v Mafii jedničce. Bohatá čtvrť, jdeme za bohatlíkama. Znáte to, kaviár a jaguár každý den ke snídani. To jsou životy. Otázka pro vás, chtěli byste být bohatí? Chtěli byste mít ten pocit, že nemusíte pracovat, že máte dostatek peněz k tomu, abyste už nemuseli nikdy hnout ani lítky, ničím, prostě nic. Žili byste si v míru a klidu, doma na lehátku, zatímco vaše žena bude v kuchyni, no ne v kuchyni, ale bude vařit, žehlit, prát a uklízet a vy budete pořád jenom na tom lehátku.
větrace vějířem s 5000ovkama? No já nevím. To je těžká otázka, má to své výhody i nevýhody. Ze začátku by vás to asi bavilo, ale potom už omrzelo. Napište mi to do komentářů, já budu jak ty o ten Okamura. On dělal takové ty své videoblogy a na konci vždycky. Co si o tom myslíte vy? Napište mi to do komentářů. Já se s vámi uvidím u dalšího videoblogu. Úsvit přímé demokracie, skvělá to strana. A tam jedou strážníci. A my nechceme, aby nás potrestali, takže trošku zpomalíme. A dámy a pánové, nevím, jestli tohle video bude vydané v pátek anebo v sobotu. Jestli v pátek přijí krásné vysvědčení, ale to asi v sobotu. A i tak, i když je sobota, tak přijí krásné vysvědčení. A zítra nebude nedělní blbost, protože jsem momentálně u Haničky. Ano, určitě mi teď vaří zrovna nějaký skvělý oběd, takže nepočítejte s nedělní blbostí, ale příští týden vám to nějak vynahradím. Ale splnil se můj účel, 3 videa za týden. Je to tady, je to tady. On tady má 2 bodyguardy. Ale já tady mám docela velkou zásobičku. Zdravím kamaráde, ještě někdo? Ne. Ale jdou po nás policajti, Ježíš Maria, tady ještě jeden bodyguard, s kým jsem nepočítal. A my rychle, au. Dobře, už se nacházíme jen pár metrů od domu hříchů, protože mít takovou limuzínu, to je hřích sám o sobě. A minule ta taktika nevyšla, tak musíme přejít na taktiku uzený pštros. Musíme si první spočítat bodyguardy. 1, 2, ten bude tež 3, možná 4. Možná 4. Já to podniknu za autem. 1, 2, 3, 4. Tak, teď jsem hledán, což není dobré. Já dám okno pryč, měl bych si vyměnit oblek. Dovez auto do přístavu, dobře. Sice na moji krásnou tvář a na naší krásnou SPZ-ku je vypsána odměna, ale to nevadí, já to auto dovezu do přístavu a nebudu řešit, jestli nedostanu, jak tam celé, jestli dostanu hovno, anebo ani hovno. Jako, asi to radši přivezu poškrábané, protože hovno nechci dostat. To opravdu nechceme, takže já se spokojím s ničím, já se spokojím, když mi tu misi odfajfkujou a jo, mám jít opravit, oprav to auto, až tam? Až tam? Kde ještě, autodílna, ještě tam bychom mohli, že? Tak počkat, kam musíme přinést? Ne, my to auto přivezeme sem. No, tam je taky autodílna, ne? A co je tady? Já to auto, já ho jdu opravit, ale nikam jinam. Bože můj, oni by mě vedli, no tak, já jsem to neoznačil. Dobrý, oni by mě taky vedli přes celé město. V žádném případě, já ho jdu opravit na normální místo. Cože? Prečo? Já to znova nedělám. Tady je za rohem mise pašerácké štěstí, to zní o něco lépe. Ne, já už tohle nedělám. To ne. Já mám svoje nervy. Já je mám rád, jako tam ten měl svůj klobouk pracovní. A už to taky nemá. No, já jdu radši za místním židem. Nějaký lichvář. A jdu na misi pašerácké štěstí, to zní líp. To ne, tohleto, já nebudu vozit hezkou limuzínu, já nejsem poslušný řidič, ne, to ne, tohleto, to není pro mě. Já jdu radši na pašerácké štěstí. To je, pašerácké štěstí je moje štěstí. No, já si myslím. Tak, co pro mě máte? Že by nějaké pašování? Pašerácké štěstí. Joe! Doslechl jsem si, že se parta sráčů snaží přesunout něco velkého přes doky a bez povolení. To se tady tolerovat sakra nebude. Padej tam dolů a zjistí, o co jde. To, co najdeš, dovez do naší garáže v čínský čtvrti. A hele, Joe, pokud se přitom někomu něco stane, o to líp.
Dostaň se do doku a ukradni tu zásilku, není problém, to vypadá na nějaké to střílení. Přeci jenom, řekl to sám, když padne několik hlav, nikdo za ně plakat nebude. Tam pěšky nejdu, já si jdu zpátky pro moje vozítko. Dojek autem, ještě nám to píše, dojek autem do přístavu. Ono nám to zdůrazňuje to autem. Nebudu si... No, no, já si nebudu špinit bodky. Bodky ne, máme tam je tohle cestou, sorry pane gangster, já... Tak, dobrý. To ne, tohle to, to už zní lépe, tahle mise, pašerácké štěstí, to... To už bude o zabíjení. Když mám nic udržovat v čistotě, jako třeba z limuzínu, to není práce pro mě, to radši nedostanu ani hovno, ani govno nedostanu radši. Ale taková místa, to už je lepší. Zabíjet, destrukce, to je sakra moje. Získej naloženou dodávku. Dobře. Čau. Proč se to dneska děje? Proč se tohle dneska děje? Já už vím. Já bych si měl asi pořídit auto se sklem. Asi jo. Dobrý den, pánové, já si to auto jenom půjčuju. Nech mě! Já si to auto jenom půjčuju. Jestli mi otevřeš ještě jednou ty dveře, tak si tě nepřidám na tom RedTube, opravdu ne. Tak, nech mi odjet. Ale no tak, Pepo! Tak, bránice začení. Tak. Pepo, nech toho. Tak, i ty máš problém, jo? Tak, ukaž. Tak. Uši, já vám tady dám zelené štěstí. A teď zmizte, než si to rozmyslím. No, já si myslím, nikdo neodmítne zelené štěstí. Tak arrivederci. S tím, s Pepou je dobrá domluva. Dobře, já si myslím, že lepší auto na tuhle misi už nenajdu. Tohle už neprostřelí. Tohle sakra neprostřelí. No a když někdo zase bude zlobit, dáme mu zelený štěstí. Ten Pepa LP, to byl začáteční, on byl vlastně, to byl začáteční let's player a já jsem musí byl reklamu, ale nakonec jsem mu ji neudělal. Tak mi teď štve zatčením, no, tak se pak dal na policajta a řekl, že mě zatkne, pokud mu nedám odběr. Tak a dívejte se, jak na to, do toho narazím teď, jo? Krásné. Krásné. Já vystoupím. Připravím si svoji... Dobrý, pušku. Tak, dobrý, tohle je moje štěstí. Tak, hoši, dobrý. A kde... Ahoj. Ahoj, ahoj, ten tam streamoval asi v tom autě. Ten jel live stream, nebo nevím, proč jen tak seděl. Dobře. Stojím. Ale co říkáš na té kutý zelený štěstí? Hele, pojďme k věci, chlapi, dobře. No. Díky za příspěvek na důchod. Příspěvek na důchod. Chtěl si říct příspěvek na nový mikrofon, ty tvoje let's play, je to hrůza. Tak. Tak, a ty mě odvez. Odvez mě zpátky do garáže, prosím. Ach jo. My musíme popojet s tamtím autem. Oni fakt chtějí být na kameře, nebo já nevím, co tady dělají. Oni asi očmuchávají tu mrtvolu. No, tady už se žádný livestream nekoná. Streamer zomrel. Tak. Výborně. OK, tyjo, ten byl jak guma. Ten už byl jak mrtvý latex, no. Tak jedeme zpátky do toho garáž. To garáž je dál. Dobře, to nevadí, tam jsme za chviličku. Tak, hustota policistů se nějak zvýšil, to budu potřebovat vydělat více zeleného tekutého štěstí. Na podplácení. No, já tam nebudu riskovat nějakou přestřelku. Výborně, zdravím strážníku. Či se běžte podívat na pana Zelenku, zase zlobí, no zase zlobí. Zlobí pan Zelenka, běžte ho zkouknout trošku. A teda, já mám pořád nutkání se dívat na mapu, co vteřinu, ne, já přísám, že teď už tu mapu ani nezapnu, jestli jo, tak máte, tak můžete dát dislike k tomuhle videu, můžete si dát dislajčík.
Já vím, že jste to vždycky chtěli udělat a vy to taky děláte, vy jedni. Já vám říkal, nedávejte ty lajky, vymstí se vám to v budoucím životě. Pak tu červenou uvidíte častěji, pokud budete dávat dislajky, uvidíte často červenou. To se týká i vaší přítelkyně budoucí, nebo přítele. No, ano Markéto, pokud budeš dávat dislike, to červené tlačítko, tak u svého muže uvidíš žaludaci. To je teprve tsunami krve, to nechceš vidět, Markétko. Tak tam nahoď ten lajčík radši, já si myslím. Skvělá hudba, tahle hudba hraje, nebo nevím jestli každému, ale mě hrála, pokud, nevím jestli to tak bylo schválně naladěné pro každého, ale vlastně v poslední misi vám tahle hudba začne hrát. Jak jdete do toho planetária, do té hvězdárny, jo. Já jsem hotov. Ježišmarja, tam musím najet tím autem asi, že? Dobře, P jako parkoviště. Dobrý. Zaparkovat v garáži. To by chtělo nějakou sakra, vždycky když zvládneme misi, to by chtělo nějakou fimfáru. Zidane. No, uvidíme, jestli se nějaká najde. A my jdeme pokračovat, zvládli jsme to na C-čko. To je trojka, to je jak moje vysvědčení. Nový byt odemčen, to mě nezajímá, já chci další misi, bankrot. Auta jsou důkaz, auta mě nebaví, tak se podíváme ještě na misi bankrot. Je to hned vedle našeho bytu, a co je tady? Skunk v kufru, to je pořád něco s auty, samé mise s auty. Ne, jdeme na bankrot, to vypadá, že tam bude něco se zeleným tekutým štěstím. Tak, a teď nemluvím o absintu, ale o penězích. Já to střihnu. Dámy a pánové, uvidíme se až na místě. Tak zatím adios, muchachos. Moji milí dámy a pánové, změnili jsme kurz, protože já jsem si uvědomil, že asi to, co je označené hvězdičkou, tak to jsme splnili. Ale bohužel tady jsem si všiml, že hvězdičkou je označená i mise přesun limuzín, kterou jsme nesplnili. Takže to možná ukazuje mise, které jsme aspoň jednou zkusili. Asi tak a buď jsme splnili nebo nesplnili. A tady jsem viděl opět v rybami zapáchajícím přístavu, že je nějaká mise spojení a tam je to označené téčkem a ne hvězdičkou, což vypadá hodně nadějně. To má potenciál. Jeď! To má potenciál jako videa od Pepi LP, jako jeho Minecraftové kouzelné dobrodružství. Ano. Tak zkusíme misi spojení. To vypadá dobře, jak se tam dostaneme? Jo, tady to je, tak to už vezmeme pěšky. Tady je číslo 23, což mi připomíná, že 14.7. budu na zaříkávači lží od Namefakea. Pozval mě tam jako VIP hosta, takže já tam půjdu. Já tam půjdu se podívat, co je to za pazhřivce, ten Namefake. Dobře, podíváme se, co to je za pazhřivce. Pak zajdeme na kofolku určitě. Ano, na kofolku v kavárně Lucerna. Uši, makejte, zde pracoval Vitův otec. I vy to sám jednu dobu. Tak se podíváme, co je tady za špinavou práci. Spojení. Tony se doslechl od Dereka, že se nějaká parta buzerantů snaží pašovat zboží přes doky a neplatí podíl. Nejde jen o nějaký obyčejný krámy, ale o bouchačky. Vojenský bouchačky za obrovský balík. Tony si vybral pár laskavostí a tak to vypadá, že do toho kšeftu teď jdu s ním. Musíme jim sebrat všechno, co mají. Pokud se tohle povede, mohlo by to být to něco, co potřebuju, abych se dostal dál. Setkej se s Tonym a zaměřte do doku. Musíte ty zbraně ukrást za každou cenu. Yes, fucking sir. Yes sir, jdeme na to. Černá obrazovka, to je dobrá mise, to je simulátor gypsovického kradení, dobrý. Tohle bude líp, když to uděláme hezky potichu. Hezky potichu, to já neznám tyhle ty dvě slova. To se mi nelíbí. Hezky a potichu, to není nic pro mě. On tam plave
Vím. Ježíš Maria, on říkal potichu, že? Ježíš Maria, sorry, že jsem tam, že jsem ti přecházel synchronizované plavání v prsou té dámy. Ale ten hajzl papír ho trefil. Tak, my jdeme zabíjet. To by, Ježíš Maria, dobrý, děkuju, ten mě teď zachránil. Pojdeme trošku dále, nevidím tady nepřátele, ale já rád zabijím. Pomalu a potichu, to opravdu není po mně, já vím, že čas jsou YouTube money, proto to dělám rychle. Ježíš Maria. Kurva se neříká, Joe, kurva se neříká, vidíš to? Kvůli tomu, že jsi řekl kurva, tak Bůh na tebe seslal Damianovu sílu. Damiana na tebe seslal. Ten na tebe spadl a zemřel si. Já jsem ti říkal, Joe, nezahravej si s Luciferem. Lucifer, to je ďábel. Budeme se dívat, jak plave v těch prsou. Já mu závidím, jak tam plave. V tom výstřihu. Krásný to plavání. Jak ty mám jít jakože potichu? Já nechápu, jak to mám projít potichu. To já nechápu. Utíkej, dámo, utíkej. Bacha, jak se nebouchneš prsama do hlavy, ať ti tvoje prsa nedají facku. To by bylo špatný. Já nemám moc životů, musím si teď dávat bacha chviličku. Hehe, už mám plný život, ježiš. Být to mafie jednička, tak už jsem 10krát mrtvý a to nebyla žádná regenerace životů, to bylo něco těžší. Tady je jeden, ne, on je někde pryč. Kde je? Tady se schovává. Dobrý den, on tam taky plaval. V tom výstřihu. Ježíš Maria. Ukážeme, jak se to dělá. Dobře, já jim ukážu, co dokážu. Já jim ještě ukážu, jak se to dělá. To synchronizované plavání v prsou. Ježíš Maria, tento rašnul. To byl dobrý raš. Dámy a pánové, já mám nakonec neklas z tělocviku. Bohužel jsme půl roku běhali v tělocviku a já nemám dostatek perků na to, nemám extreme conditioning. Neomezený sprint, abych to zvládl, takže jsem to nezvládl. No a budu v srpnu běhat. Já jsem ale ostuda, co? Musím si do té doby kurňa stáhnout simulátor maratonu. Že bych si vzal Tomáše Kluse 1928. Tak, Tomáš Sklus, tak ukáž Thompsone Klusy, co umíš. Je, mě by zajímalo, kde je ten vůl. On, aha, to mi nenapadlo, že je nade mnou. Ježíš, já jsem taky skopčí mozek. Už vím, proč mám ten neklas tělocviku, já nepoužívám mozek. Já myslím občas jinými orgány. S Thompsonem Klusem už to jde mnohem lépe. Tak, kde jsou? Já je nevidím. Já je skutečně nevidím. Jakože fakt je nevidím, já to přeběhnu. Dobrý. Dobrý běh. Tak, jo, tu je, já jsem si to myslel. O, tam nikdo. Pojď, pojď, pojď. Tak pojď, tak kde jsi? No, tak, co to? No, výborně, Thompsone. Výborně, to ne já, to můj Thompson. Nová reklama na zbraň. On je tady nebo někde ve vzduchu? Kde máme toho posledního? Cože? A jo, já už jsem myslel, že byl v té bedně. Běžíme dále. Tahle mise, tohle, tady končí prdel. Tak. Dámy a pánové. Sakra, no doslova. Dívejte se, dámy a pánové, někde tady končí prdel. Oh, oh. Můj parťák ho asi zabil, dobrý. Dobrý. Bylo hezký, to bylo hezký. A on neumřel. Toho jen tak pošimralo. Možná měl pravdu na začátku, že by to bylo lepší potichu. Ale takhle máte aspoň více adrenalinu v žilách a dožijete se více let. Možná. To je Flaganova teorie. Flaganova
další Flaganová teorie zní, že když jste unavení, tak se někdy chováte jak ožralí. A v žádném případě se teď nesmím nechat zabít. To už rozhodně ne. Tak, tu máš. No tak. No tak. Výborně. Dobrý. Ten, co tam kradl to sudové víno toho sklepního mistra, už je mrtvý. A chybí ještě jeden. Tak. Je mrtev. Tam je ještě jeden, ale. Ještě hlídá tu zásilku. Ten, kdyby mě zabil, tak by mě kleplo po řízku. Je mrtvý. Jdeme si pro to. Jdeme si pro sladkou odměnu. Tak. Tam ještě někdo bude, ale se vsadím. To je jenom pro zaměstnance. Ne, dobrý. A já jsem to věděl. To by bylo. To by bylo moc nudné, aby tady už nic nebylo. Já musím přeběhnout. Dobrý. Hej svině, komu říká, aha, dobrý, to říkal jim. Já ti dám svině, ty svině. Dobrý. Jim budou tady nahoře, ne, tady. Tak mladí námořníci a musí zomřít. To je špatné. Komu říkáš bu... On mi řekl. To je sprosťák. Není nade mnou někdo? Nemám rád, když tu jsou trámy. Tak kde je? Tak to není hra na schovku, to je mafie. Aha. Takže musí být nade mnou. Tak ale tohle. Tohle, a tam byl, dobrý. Tohle je aspoň super parťák, ten někoho zabije. Ten někoho zabije aspoň. Oj. Že se aspoň objevím tady, jo, dobrý, objevil jsem se aspoň tady, tak to ještě jednou rychle vyčistíme, teď už to vezmeme jolovským způsobem, nebudeme se s tím vůbec kašlat, ježiš, tak radši se s tím kašlat budem, dámy a pánové. Já už jsem tu mafii dlouho nehrál, musíte mi omluvit, on je tady, super. Tak, teď půjde jeden tam, no jen vylez. Výborně. Počkáme si na sklepního mistra. Jo, on je zase tady. Super. Sklepní mistr je mrtvý. Musíme to vzít pomalu. Popojedu. Dobrý. Tak. Vidím. Tři. Dobrý, já mám dobrou schovku. Zásah, výborně. To bylo přímo do pohlavního ústrojí, ale tady už, tady to je špatný. Tady je to špatný. Tak, podíváme se. Jsi celý? Výborně. Ajajajaj. Přebijeme. Dobrý. Dnešky žije? Ne. Okej, tak se, aha, děkuji, tak už chápu. On říkal, tak se to dělá, tak už chápu. Super, ještě dva. No jak, já vím, že to není pískoviště a on je tam přímo do já, přímo do kebule. Kurva. Ne, on je poslední, nesmím je zabít, já ho nevidím, tam je, už není. Setkej se s Tonym u vlaku. Tony, jdeme k vláčku, tutu. To je regiojet, se zpožděním zase 30 minut. Já to musím obcházet, opravdu? No tak, já to nechci obcházet. Tak, všich jsem u vláčku. No tak, regiojete. Ježíš, já to musím obcházet. No, jsem tady, jsi spokojen? To byl asi poslední. Fajn, já nastartuju vlak. Ty otevři hlavní bránu a oddělej zarážky pod kolama vlaku. Oddělám. Uvolní kola vlaku, dobře. Tak, výborně. Tyjo, to je ozlacený. A je to pryč. Jsi spokojen? Ještě nějaký. Ano! Dobře, řeknu hned, že ji mám otevřít. Otevři bránu. Aha, já musím teď nahoru. Po schodech asi. Ne, potih.
Další. Stairway to heaven. Schody do nebe tohleto. Tak já tu jdu otevřít tu bránu. Snad nechytnu elektrický šok. Výborně. Snad už tam nikdo nebude, nějaký auto tu je. Ajaj, to se dalo čekat, ty příběhy. Ježišmarja. To je, jestli jste viděli Superstar, jak tam zpívali písničku Kek příběh nekončí. Tak, to je jak v Mafii. Tady taky příběh nekončí, kurňa! To snad ne. Ježiš, ještě, že to je takový blbec. Ještě, že to byl takový Josef blbec. Nevím, jestli mám na tebe dost nábojů, kámo. Ty máš brokovnici, s tebou není sranda. S tebou není sranda, já ještě žiju. Odkud? Jak to chodí? Já se z toho Joe'a picnu. Já se s něho normálně picnu. Oh, tu je časopis? Ježiš Maria! Tak tohle okamžitě. Fajný exemplář. On má u sebe hodně nábojů do Tomáše z Kluze, takže si ho vezmeme. Mám chránit vlak, dobře, ale to musím do nějaký první bezpečný pozice. Výborně. Výborně. Tady je úplně antikoncepční bezpečná pozice. OK, to by byl jeden. Druhý, budu si je počítat. Třetí. Tam, už jdou tam. Tak, to byl 4-5 si myslím. A on ještě žije, tak až teď, ne. Prele, tak až teď 5. Super. OK. Někde tady by měl být. Tady je. Kemper. Tam stanoval. Stanoval, už si tam otevíral konzervy nad ohníčkem. Tramp jeden. Já myslím, že všichni. Ještě někdo snad. To jsou všichni, jedeme. Regiojetem ze Žiliny do Prahy. Pravidelný příjezd. Regiojet jménem Joe Brambora přijede na nástupiště číslo 2, kolej 4. Pravidelný příjezd 12 hodin 69 minut. Až ty krámy vyložíme, vyrazíme do města. Představím tě jednomu kamarádovi. Takže vy to je v lapáku a já musím dávat bacha na každý stín. Já slyšel jsem o tom. Ale co, Tony se za tebe zaručil, dneska v noci ti to šlo. Tak víš co, pokud budeš dál dobře makat, do ničeho se nenamočíš, tak si pokecám s pár lidma. Zjistíme, jestli bychom ti nemohli zařídit odpustku. Odpustku? Co to je? Odpustku. Že už se nebudeš muset o Clementeho chlapi starat. Co ty na to? No tak na to se napijeme. Zidane. Já už tomu asi Zidane. Pomalu rozumím, Zidane. Vlastně ty mise, Zidane. Které jsou označeny Zidane. Těmi písmeny jako G a tak dále, G, E, B a tak dále, tak to jsou asi příběhové mise, bych si tipl, je to jenom takový malý typ, protože tam byla videoukázka a trošku jsme se pohli v příběhu, takže možná to tak je. Dámy a pánové, my se spolu vidíme až u dalšího dílu na Joe'ovo dobrodružství. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte like a koment. Budu moc rád a hlavně ne dislike, víte, co jsem vám říkal o dislikecích. To bude návštěva pedobéra. Ty, Vorvani, co jsi to řekl? Hned je větší klid. Tak, kdo bude první a kdo dá dislike, tak vyhraje výlet na bájném ostrově plných medvědů. Jménem Los Pedoberos, jednoduché, takže pokud se vám toto video líbilo, zanechte like nebo koment a já se s vámi uvidím u dalšího videa, buď na Joe'ovo dobrodružství, anebo na něco úplně jiného. Ještě se jednou omlouvám, že nebude nedělní blbost, ale povinnosti volají. Mějte se krásně a čau.